Evangelium v Evangeliu. Tak nazvali církevní otcové podobenství o marnotratném synu. Víte, že někteří říkají, že bychom mu měli raději říkat podobenství o milosrdenství otce, které nám zjevil Ježíš. To je možné, ale tak je to tak zavedené. Hlavně, že víme, o co jde. Je to podobenství. Vlastností každého podobenství je, že má jeden základní smysl a to ostatní kolem, co se vypráví, s tím nějak souvisí. Na rozdíl od alegorie, kde je důležitý každý detail toho vyprávění. Tím se chci trošku omluvit, že nebudu v tom podobenství vysvětlovat každý detail. Víte, že to je text, o kterém bychom mohli mluvit hodiny a dny. A já bych byl rád, kdybychom v této chvíli tak trošku zapomněli na to, že víme, o čem to je. A zkusili se znovu naslouchat, zaposlouchat do některých okamžiků toho podobenství a hlavně byli blízko Ježíšovu srdci, protože on věděl, komu a proč to vykládá. Ten hlavní smysl podobenství se zdá, že je jasný. Na druhou stranu, když se podíváme na to, jak žijeme v církvi, v jaké mentalitě v církvi žijeme, tak si člověk říká, no, za 2000 let jsme toho moc nepochopili. Zkusme tedy se znovu zamyslet a zaposlouchat. Do Ježíšovy blízkosti přicházeli samí celníci a hříšníci, aby ho slyšeli. Farizeové a zákonníci mezi sebou reptali, on přijímá hříšníky a jí s nimi. Pověděl jim toto podobenství. Jeden člověk měl dva syny. Předtím, než Ježíš začne vykládat podobenství o ztracených, víte, že tomu podobenství o marnotratném synu předchází ještě podobenství o ztracené ovci a ztraceném penízi a tak dohromady tvoří vlastně celek 15. Lukášovy kapitoly, že nám to Lukáš uvozuje tou větou, upozorněním na to, že Ježíš je v situaci, kdy ho obklopují dvě skupiny lidí. Ti jedni se na něj tlačí, aby slyšeli jeho slovo. Touží mu být blízko. A paradoxně těm Ježíš ta podobenství neříká. Ty je nepotřebují slyšet. Protože oni se otevřeli té lásce otcova srdce skrze Ježíšovo srdce. A oni zakoušeli to, o čem ten Ježíš v těch podobenstvích povídá. Oni ví na vlastní kůži, že jsou ztracení, že jsou hříšní a teď zakouší, že je tady někdo přijímá, nesoudí, odpouští, vrací jim důstojnost. Ale je tady druhá skupina a to jsou reptající farizeové a učitelé zákona. A těm Ježíš ta podobenství říká. Proč? V naději, že pochopí, že i kvůli ním přišel, že i na ně čeká, že i za ně se obětuje, že i je miluje a že také jim přišel zvěstovat evangelium. Proč reptají? Jsou nějak nespokojeni, tak není divu. Běžte hledat po městě spokojení lidi. Těch nespokojených je vždycky nějak strašně moc. Divíte se, co pak my jsme vždycky spokojení? Možná jsou nespokojení, protože si jich málo všímá. Protože nedocení to, že oni celý život se snaží s Bohem žít a on tak pak tady upřednostňuje nějakou skupinu hříšníků. Možná, že si mysleli,
že by měl jít stolovat s nimi. A víte, že on to neodmítl, když farizeus Šimon ho pozval ke stolu. Ale chudák dostal pak lekci. A on si klidně jí s těmi hříšníky. To znamená, co tím chce říct? Víte, kdyby oni sami nepovažovali Ježíše za spravedlivého, pravděpodobně bylo zjevné, že mu nemůžou přičíst žádný hřích, tak by jim to nevadilo, že jí s hříšníky, ale on je zjevně člověk, který má v sobě Boha a on jí s hříšníky. To je strašný pohoršení. Co pak neví, co to je za lidi, co mají za sebou, že nechodí do synagogy a do chrámu? Proč je neodmítl, proč se od nich nedistancoval? Zjevně z toho vyplývá také to, že oni sami se považovali za spravedlivé. A to je první velký kámen úrazu. Já vím, jak to je. Já vím, kdo má pravdu. Já vím, co je správný. Všichni to nějak v sobě máme. Podívej se na něj. No je to možný. Je to ten osten soudu, který nám brání přijmout člověka takového, jaký je, a v něm Boha. Farizeové se považovali za ty, kteří jsou oddělení od těch hříšných. On ten překlad toho farizej doslova to znamená. Víte, ono to v té době nebylo považováno za nic špatného. Protože ve starém zákoně to, co bylo svaté a spravedlivé, tak bylo oddělené pro Hospodina. Celý starý zákon je tím protkán. Oddělte mi toho a toho. Oddělte pro Boha toto. Jenomže ve chvíli, kdy přišel Ježíš Kristus a stal se jedním z nás, tak svatý a spravedlivý je jedině ten, kdo je posvěcen Bohem a ospravedlněn Bohem. To má daleko sáhlý dopad na náš každodenní život, protože my někdy žijeme pořád v té mentalitě starého zákona, že oddělujeme sebe od druhých a pak taky Pánu Bohu oddělujeme. Jo? Teďka jdu na nákup, pak půjdu na mši. Teďka si dám kafe, pak se půjdu pomodlit. Samozřejmě technicky je to nutné. Málo kdo z nás dokáže nakupovat a být na mši současně. I když člověk nikdy neví. Určitě někteří dokážeme pít kafe a u toho se modlit. Nebo lépe řečeno modlit se a u toho si dát něco dobrýho. Ale to, co je podstatné, je, že on chce posvětit 24 hodin našeho každého dne. Protože s námi spojil svůj život ve všem. A naprosto bez ohledu, jestli jsme hříšní nebo spravedliví, Boha to nezajímá. Protože on dobře ví, že jsme všichni hříšní. A dobře ví, že všichni potřebujeme ospravedlnění. To jediné, co ho zajímá, jestli jsme ochotni být s ním. Jestli jsme ochotni to kafe s ním pít, ty nákupy s ním dělat. Jestli jsme ochotni, alespoň někde tady vzadu, jak se to říká, je někde tam hodně, když děláme věci, o kterých už dopředu víme, že nejsou nejlepší, aby jsme v té chvíli nechtěli od toho Pána Boha utíkat. Vám se to nestane, že někde začínáte říkat větu a víte, že až ji dokončíte, že bude špatná. A Ježíš chce, aby jsme v té chvíli už nějak tím dobrým, co máme v sobě, to říkali před jeho tváří. A druhou větou, aby jsme mohli říct odpust. Prostě on přišel a spojil s námi svůj život. A všechno chce posvětit. A nás ospravedlnit. On nám chce odpouštět každou vteřinu našeho dne. Všechno, co děláme, chce uvést do toho božského rozměru, poznamenaného láskou. Jenomže to začíná tím, že my přestaneme reptat na to, jak to Bůh zamýšlí, co Bůh dělá,
co dělá v životě druhých lidí. A prostě přijmeme. Přijmeme Boha a přijmeme věci, které k našemu životu patří. Takže právě těm, kteří si mysleli, že jsou spravedliví, Ježíš říká toto podobenství. Proč? No, aby je odvrátil od jejich spravedlnosti, která je vlastně jejich odsouzením. Protože člověk, který si myslí, že dělá věci dobře, říká věci dobře a Pán Bůh s ním má být spokojený, samozřejmě ty bližní nejvíc, co by ještě chtěli, ten je úplně mimo. To, že nás bližní snášejí, že nám každý den neříkají, co děláme špatně, to je velká jejich tolerance, trpělivost, velkorysost. Nebo si myslíte, že vaše manželka na vás nemá co najít? Nebo váš manžel? Ale my nejsme povoláni soudit, říkat, napomínat. My jsme povoláni přijímat, milovat, volat k životu, podporovat všechno to, co je správné a s vědomím, že jsem hříšník. Mluvíme na téma obrácení, které je takovým, řekli bychom, tou červenou nití celé doby postní. A včera jsme si zdůraznili, ale co je podstatou toho obrácení? Obrátit se nemá ten hříšník, člověk hříšný, k tomu, aby byl spravedlivý. I když někteří si to tak v církvi myslí, ty nechodíš do kostela, začni chodit do kostela a všechno bude v pořádku. Nic nebude v pořádku. Jestli člověk bez zkušenosti lásky Boží začne chodit do kostela, tak z něho vychováme nového farizeje. Do kostela má chodit člověk, který zakusil lásku Boží, miluje Boha, chce se s ním setkat, chce pro něj žít, chce ho milovat a ví, že nemůže žít jinak než z moci jeho slova, než z té lásky, kterou načerpá v Eucharistii. Chce současně Boha chválit a slavit se svými bratry a sestrami. Nenuťme nikoho chodit do kostela jenom proto, že se to má dělat. Hříšník se nemá obrátit ke spravedlnosti, ale spravedlivý se má obrátit k vnímání vlastní hříšnosti a tím k přijetí milosrdenství. Všichni jsme závislí na Boží milosrdenství. Od rána do večera. A potažmo na milosrdenství lidí, jak bychom se pozabíjeli mezi sebou. Každý z nás musí nejprve přiznat to, že je ztracený jako ta ovečka, aby ho Pán mohl najít. V tom podobenství o těch ovečkách je to absurdní, víte. Ten pastýř nechá ty ostatní v té pustině. No, protože čekáš, pochopí, že jsou taky ztracený, aby je mohl najít. Každý je marnotratný syn. A když máme před sebou ty dva bratry, ať už ten, co utek, nebo ten, co doma zůstal. Jenže ten, který doma zůstal, ten si myslí, že je v pořádku. Protože neutek. A ještě soudí druhého. Čili v důsledku nakonec ti, kteří se nějak snaží o náboženský život, na tom můžou být hůř než ti, kteří se vyzkoušeli, jaký to je, když na toho Pána Boha načas zapomenou. A pak se pokorně vrátí zpátky, už trošku s rozbřeskem v hlavě. Ani jeden z těch synů, tedy potažmo ani jeden nikdo z nás, protože ti dva synové, to jsme my dva, máme v sobě oba, jo, takže pozor. Ani jeden z těch synů není sám ze sebe schopen obrácení. Musí to být otec, který se k ním obrátí. K nám, tím, že poslal Ježíše. A teď je dlouhá doba, než to jednomu i druhému dojde. Jak to docházelo tomu prvnímu, to máme zaznamenáno. Ten si nejprve vezme sám, co mu mělo být darováno. Nepřipomíná vám to něco? To je ten Adam v tom ráji, který si vzal z toho stromu poznání dobra a zla. Možná byste mě, muži by mi měli říct, to vzala Eva, pozor.
Milej drahej, tím hůř. Kde jsi byl, když ta Eva mluvila s tím satanem? Vždyť to byla holčička. Ty jsi dostal zodpovědnost. Jak jsi chránil ten poklad svého srdce? Tu, kterou ti Bůh dal z žebra nejbližšího tvému srdci. Kde jsi v té době byl? A jak to, že v té chvíli, když ona se nechala napálit, že jsi to od ní přijal, že jsi neřekl, Evi, tudy ne, tohle není cesta pro nás. Sám si vzal to, co mu mělo být darováno. Tak to děláme dodnes všichni, nějak. Krademe čas, krademe vztahy, krademe věci. Všechno si bereme a zacházíme s tím podle svých představ. Jeden z našich trvalých hříšných postojů. A přitom říká Otče. Ale víte, my můžeme říkat ledacos. Mnozí říkají Otče, Otče náš. Ale v té chvíli to už není výraz synovské lásky. Ale touha osamostatnit se. Dej mi díl majetku, který na mě patří. Víte, to ten syn měl dostat po smrti toho otce. Jinými slovy mu říká, no ještě jsi neumřel, co se dá dělat, já už chci žít. Jako když jedna malá holčička řekla, babičko, kdy umřeš? No já nevím, proč? No protože já bych pak chtěla bydlet v tom tvým bytě. A ta holčička to nemyslela špatně, rozumíte, děti plácají, ale vyslovujou to, co my dospělí neřekneme. To je to nejhorší. Kdy umřeš, babičko? A tak dal přednost darů před dárcem, před svým otcem. Ale to člověka nenasytí. Víte, kolikrát v životě my dáme přednost věcem, své práci, důležitosti, před konkrétním vztahem. A to je vlastně opouští dům otce, ale víte, člověk, který opustí Boha, ten se nestává ateistou. Ten se napřed zaplácá vším, co nabízí tento svět, pak se propadne do strašné prázdnoty a úzkosti, protože ztratil jistotu, ztratil krytá záda. Proč je dneska tolik mladých lidí trpící úzkostnou poruchou, depresí, pocitem nesmyslu života? Oni nevědí, kdo je jejich otec. Oni nevědí, že mají domov. Oni nevědí, že mohou žít a přitom být slabí a hříšní, protože budou vždycky přijati a že vždycky budou mít někoho, kdo jim pomůže. Jen se narodí a už se cítí sami. Vstanu a půjdu k svému otci. No to je skvělý. Už to vypadá, jako by se obracel. Ano, vypadá to jako obrácení a obrácení to není. Přišel k rozumu, protože on neříká, jak já jsem zarmoutil svýho tatínka. Co jsem to jenom udělal? Co říká? V domě mého otce i nádeník má dost chleba, no nejsem já blbej. Já tady jenom hladem, no a tam je všeho dost. A teď si připraví i to povídání zboží, že co my jsme naříkali zbožných řečí Pánu Bohu před lidima. Ale ono, když v tom není skutečně to naše srdce, to je jak šum vánku, to je prostě fouká a nic. Litoval sebe. To je velký nebezpečí. Lidský slzy, to je veliký dar. Ale když jsou upřímní. A sami o sobě ještě neznamenají vůbec nic. Už nejsem hoden nazývat se tvým synem. Jak nejsem hoden nazývat se synem? Copak být synem je zásluha?
Teď to nejde ovlivnit. To je danost, to je skutečnost. Ta pramení z Božího otcovství a ne z mý volby. A když někdo přijde ke svým rodičům a chce se vymezit, hele, už tě nepovažuji za svého otce, no jo, no tak tím ještě on tím otcem nepřestane být. Já vím, že to může nastat v životě, jsou těžké životní situace, zklamání, ne všichni rodiče jsou taky jako svatý Josef s panou Marií, že jo, ale otcovství to je realita. Syn může otce odmítnout, ale nepřestane být synem. Naštěstí. Víte, my bychom tak rádi, kdyby někteří byli těmi dětmi božími a ti zlí, aby teda jako, koho mají být děti? Co pak Satan plodí lidi k životu? Dárcem života snad je jenom Bůh? A boží děti jsou i dobří, i zlí? A Ježíš přišel i pro jedny, i pro druhé? To jen my máme pořád tu potřebu nějak se vymezovat, dělit, ten k nám nepatří, ten ano, ten ještě není obrácený. No ty už začínáš, tak ještě vydrž. Ten mladší bratr ve svém pocitu nehodnosti se ocitá vlastně v nebezpečí, že skončí jako ten starší. Pro nás není tím skutečným zlem hřích, ale to, že se díváme na sebe. On věděl, že neudělal dobře, ale díval se na sebe. A z toho plyne strašný pokušení zasluhovat si lásku Boží. Kdo se dívá na sebe, tak vidí svoje selhání. A toho může někdy i pěkně zlomit. Víte, kolikrát my kněží se setkáváme ve spovědnicích s lidmi, kteří říkají prostě, já už nemám naději. To je všechno tak špatně, z toho už není cesta. Ale Bůh je cesta. Pro každého. A vždycky. A ve všem. Kdo se dívá na Boha, ten vidí a zakouší, že je přijat, zakouší jeho lásku. Proto je tak důležité, když si uvědomíme svůj hřích, co nejrychleji ho prostě vyznat. Napřed musíme tedy přijmout, že je to náš hřích, že jo? Protože někteří to vyznávají tak, že jako by to patřilo někomu jinému. Ale s tím vědomím té hříšnosti to odevzdat, ale už se dívat na něj, obrátit se, to znamená přijmout Boha, toho něžného, věrného Otce, který nás miluje zcela zdarma. On nemůže jinak. A my to musíme vědět, protože to nám k němu otevře cestu, ať se stane cokoliv. Ten kořen hříchu obou těch synů je té jejich podivné představě o otci. V tom mínění o tom, jaký je Bůh, zase se dotýkáme té satanské lži, která zazněla poprvé v ráji, kdy Satan té Evě říká, co? Bůh vám zakázal jíst ze všech stromů v zahradě? To je dacan. Vždycky řekne zlomek pravdy a pak tam přidá to svoje. Ano, zakázal jíst, ale ne ze všech stromů. A ta Eva hloupatá prostě. Ani se jich nedotýkejte, říkal. Kde to vzala chuděra? A měla strach, aby to nesnědla, tak si řekla, že lepší je se do toho nedotýkat. A pak udělala všechno. Čili kořen těch hříchů a každého hříchu je, že neznáme Boha. Víte, čím víc člověk poznává Boží srdce, nejenže tím víc touží se mu podobat a podobá se mu, ale tím víc všechno to, co souvisí s hříchem, je mu nepříjemný, je mu odporný. Je to něco, co by opravdu v životě nechtěl.
Každý z nich to ale řeší ten svůj obraz toho otce, pokřivený obraz jinak. Ten jeden tím odpojením se, odchodem, zábavou, ber život lehce, zapomeň na starosti. Jo, proč by se člověk nemohl bavit? Ale ve chvíli, kdy ho to odvádí od toho podstatného, co má v sobě, tak je to únik, je to droga, je to lest, je to nástroj smrti. A pak je druhý. Tento řeší zákonickým náboženstvím, plněním svých povinností. Víte, co je na tom nejsmutnější? Oba dva chtějí mít od toho táty pokoj. Ten první uteče a ten druhý, aby byl doma klid. To známe, ne? Jak člověk začne dělat věci jenom proto, aby byl klid, něco je nemocného. Především v našich vztazích. A obojí je neseno vzpourou, skutečně satanskou vzpourou. Ta první je zjevná a ta druhá je skrytá. O to je nebezpečnější. Takže ten mladší se dá na cestu domů. My jsme si říkali, že ta lítost, odborně bychom řekli, je nedokonalá. No aspoň nějaká. Nakonec ho přivede k setkání s otcem. Chudák ještě si odříká tu svoji básničku, ale už se dívá otci do tváře. Už vidí jeho pohled, už se nebrání jeho obětí a už se něco podstatného mění v jeho srdci. Takže se setká s Božím milosrdenstvím. Ten starší bohužel, ten zatvrzelý ve svém vidění života a vidění otce, je sice s otcem stáhle, jak mu to ten otec řekne, vždyť si se mnou pořád. Ale ve skutečnosti se s ním míjí. To taky umíme. To ještě neznamená, když jsme na mši, že se setkáme s Bohem. Nebo když se modlíme. To neznamená, když žijeme v jedné rodině, v jedné domácnosti, že nechodíme kolem sebe, že každý nežijeme svůj život. Víte, kolik, jak vysoké procento věřících lidí žije vedle Boha místo s ním? Co to prozradí? Ta nespokojenost. Když je člověk pořád nespokojený, to je znamení toho, že Bůh, že ho nepustil do svého srdce. Že pořád řeší sebe a pořád do toho Boha promítá svý nenaplněný tužby. No a teď tedy k tomu hlavnímu tématu toho podobenství. To tušíme, že to není ani jeden z těch kluků. Je to ten otec, ta postava otce, vlastně kterou stělesnil Ježíš ve svém životě. Vším, co dělal, vším, co říkal, vším tím, jak reagoval, jak mluvil, jak se díval, tím vším zviditelňoval, kdo je to otec. A někteří to viděli. A někteří byli jak slepí. Tím hlavním dramatem života každého z nás je objevit Boha takového, jaký je. Bez ohledu na naše lidské zkušenosti. S rodičema, se sourodcem, s církví, s kýmkoliv. Víte, proč by nás lidi nezraňovali, když jsou sami zranění? Proč by nám neubližovali, když jsme všichni hříšníci? A je důležité, aby my jsme se vzepnuli z toho a řekli si, ale tato moje zkušenost je zkušenost s lidmi, kteří byli poznamenáni hříchem. Ale Bůh je jiný. Jak to vím, že je jiný? No, protože to zjevil Ježíš. Ježíš je jiný a ukazuje, že otec je jiný. Proto musím Ježíši věřit víc než vlastní zkušenosti. A teprve, když pochopíme, přijmeme a zakusíme, jaký je on, tak teprve se to začne měnit v nás. A pak Ježíš vykresluje vlastně, jaký je otec v těch několika větách v tom podobenství.
Když viděl, že ten syn byl ještě daleko, otec ho uviděl. Víte, my bychom čekali, že ten synek vyhlížel otce, jeho houby. Ten se díval pod nohy, byl plný sebe. Když je člověk plný sebe, tak klopítá o každý kamínek. Jen člověk, který ví, kam jde a pro koho žije, tak se dívá dopředu. A ten otec se díval, vyhlížel toho svého syna. Jenomže oko, to je orgán, to je nástroj srdce. Buď to tím pohledem člověka přijímáme nebo odmítáme, milujeme nebo soudíme, dáváme v tom pohledu mu nadechnout a nebo ho dusíme. A Boží pohled ten dává život, dává přijetí, dává naději, uzdravení. Je tak důležité dívat se do tváře Boží. Je tak důležité, když si najdeme čas na chvíli adorace, kdy skrze Eucharistii, Ježíšovu přítomnost v tomto proměněném chlebě, my vlastně se díváme do Boha. Je to samozřejmě pohled víry, ale je to pohled na Boha. A když se oprostíte od těch svých starostí, tak zjistíte, že Bůh se dívá na vás a dá vám zakusit něco z toho osvobozujícího pohledu lásky. Byl pohnut soucitem. Ne, v Bohu není prostor pro nenávist. On to neumí. To prostě musíme dobře rozumět té teoretické pravdě. Bůh dobré odměňuje a zlé trestá. To by bylo na celou katechezi, protože Bůh není člověk. Tím trestá se myslí, že přivádí člověka k obrácení tím, že dovolí, aby některé následky jeho hříchu mu třeba způsobily určitou újmu ve hmotných věcech, aby on byl zachráněn. Ale takhle se to naučit na spaměť, to by asi bylo složitý. Tak radši říkáme, že Bůh trestá. Já bych byl velmi opatrný. Písmo svaté taky říká, že Bůh trestá. Ale my musíme dobře rozumět, co se tím myslí. Bůh není podrážděný stařík, který vezme rákosku, aby ulevil svým emocím. A myslíte, že Bůh si myslí, že když nějakým způsobem by nám způsobil on zlo, že nás to k němu přivede? To je Bůh tak hloupý jako my? On je zamilovaný do člověka. A paradoxně, čím je člověk hříšnější, Bohu vzdálenější, tím víc se chvěje soucitem, protože má, bychom řekli lidsky, o něj starost. Proto je také zranitelný, protože každý, kdo skutečně miluje, je zranitelný, to víte. Ale nedá si pokoj, dokud nezhromáždí všechny. Přiběhl k němu. To je zvláštní detail. Ten stařec přiběhl k tomu synkovi. Víte, od ráje Bůh hledá člověka a chodí za ním. A vždycky mu jde vstříc. Jenom někdy ten Boží běh k tomu člověku je hodně dlouhý. Možná až na hranice pekla. Ale nikdy neskončí, dokud nedoběhne k tomu nejvzdálenějšímu a poslednímu. V tom podobenství je to ten starší, ten, který je vzdálenější než ten mladší. My všichni potřebujeme, aby nás někdo hledal. Aby nám někdo běžel vstříc, aby se radoval, když nás vidí, aby jsme pro něho byli důležitější než všechna práce. Bez míry nám to dává jenom Bůh. Objal ho a políbil. Víte, Bůh má srdce. To nám zjevil Ježíš. No to je úžasná věc. A touží po důvěrnosti s námi. Paradoxně se lidé té důvěrnosti bojí. Raději si zachovají určitou
autonomii, ten svůj pokojíček v tom domě otce, který si zamykají, aby tam rodiče nemohli vstoupit. Ale bát se důvěrnosti s Bohem, to je velký zmatek. A léčka Božího nepřítele. Protože s naším Bohem nejde žít na půl. Nebo na distanc. Vedle sebe. I když se o to mnozí pokouší. Nebo jsme se někdy pokoušeli. A teď to honem. Honem přineste ty šaty. A ten oděv a ten prsten. A honem. To je něco. Proč honem? Protože chce toho mladšího vytrhnout co nejrychleji z té jeho představy toho nádeníka. Čím víc on si bude přemýšlet, že bude tím nádeníkem v domu otce, tím hůř. Protože tím víc mu hrozí, že se fakt dostane do té mentality toho staršího, toho náboženského člověka, který začne fungovat a vlastně se k tomu Božímu srdci nedostane. A bude si odpikávat svoje hříchy a zasluhovat si lásku. Víte, láska se nedá zasloužit, to je dár. Zasloužená láska, to je prostituce. To Bůh nedělá. Láska se jenom dává a přijímá. Proti tomu staršímu má jednu velkou výhodu, ten mladší. A to je ten pocit nehodnosti, který mu dovolí přijmout odpuštění. Pozvání na hostinu jako dár. Ten druhý nebo ten starší si myslí, že na to má právo. S touhle mentalitou se žije v tomhle světě. Všichni mají dneska na něco právo. Nemáme právo na nic. Protože jsme se propadli hříchu a tím smrti. Stali jsme se otroky satana. Ale Bůh nás v tom nenechal. A zachránil nás. A dává nám všechno ještě v míře větší, než bychom měli před pádem Adamovým. Proto se každý hřích stává místem, na kterém Bůh projevuje své milosrdenství. Ano, každý hřích se musí stát místem, kde se slaví Boží milosrdenství. A je důležité, abychom to Bohu dovolili a tak to Boha zvěstovali. A dávali zakoušet těm, které máme kolem sebe. Bůh spěchá, aby zakryl jeho nahotu a vrátil mu důstojnost a svobodu pro život. Boha netěší, že žijeme jako otroci. Otroci svých vášní, hříchů, závislostí, svých pomatených ideí. On by tak rád, kdyby jsme měli v sobě nějakou tu jeho pečeť té vnitřní svobody, jako to měl Ježíš. Abychom chodili tímto světem nezávislí na tom, co si říkají lidé, co píšou v novinách, jestli jaký je počasí, co mám dneska k jídlu, protože mám Boha, který se o mě stará, který mě kryje záda, který mě miluje a který má pro mě nekonečnou šťastnou budoucnost. A tím posledním ocelým slovem je ta obrovská radost, ta nezměrná radost z návratu syna, kterou chce, aby jsme se všichni nakazili, když kdokoliv vyzná svoje hříchy, dělá pokání, omluví se. A ne, no to je dost, že jsi přišel. Bylo na čase. Jak dlouho ještě budu čekat? Je důležité se nedívat na to, co koná zloduch v lidských životech i mimo ně v tomto světě. A je toho hodně. V poslední době má člověk pocit, že se hodně snaží. Proto je tak důležité, aby my, kteří jsme poznali Boha, se dívali na to, co koná Bůh v lidských srdcích. Ale musíme začít tím vlastním srdcem. Aby jsme viděli, co Bůh dělá ve mně. Jak mě obdarovává každý den, jak se o mě stará, jak mě hýčká, jak mě povzbuzuje a posiluje, jak mi odpouští. Protože z toho se rodí radost, kterou nám nikdo nemůže vzít. A pak je tam ten chudák starší syn, který symbolizuje také mnohé z nás, který žije vedle otce v mentalitě nádeníka, ačkoliv je syn.
Víte to, co prozradilo toho syna? Že vlastně je úplně mimo. To je jeho slova. Plná hněvu, soudu, sebeospravedlnění, sebelítosti. Prvním ovocem srdce nejsou skutky. To dovedeme ještě zamaskovat, dělat, že je všechno v pořádku. Prvním ovocem srdce jsou slova, která neuhlídáme. A ta odkrývají, co je v našem srdci. Proto je tak důležité, abychom prosili, aby Pán střežil náš jazyk. Ducha Svatého prosit, aby ten jazyk on pomazával láskou. Abychom nevyslovovali slova, za které se budeme stydět. Abychom neměli slova soudu. Toto podobenství nerozděluje lidi na ty hodné a polepšené a na ty zlé, kteří se zdáli být hodnými. Dobrý je jenom Bůh. Víte, že ten otec taky ty kluky nesrovnává. On nás nesrovnává. On nás každýho přijímá a miluje tou jedinečnou láskou, protože jsme každý naprosto jedineční. Ale jenom je přitahuje ke vztahu k sobě. A když se vzdálíme od něj, tak začneme soupeřit, začneme se dívat na sebe přes prsty. A tak jsme celým tím podobenstvím pozváni nechat se obejmout Otcem. Přiblížit se Pánovu srdci. V důvěře, že nás to nakazí. Že z našeho srdce taky vytryskne ten pramen té čisté, zadarmo dávající se lásky. Ale napřed ji musíme přijmout, abychom mohli být opravdu syny svého Otce. V tom smyslu zrcadlením Otce, tak jako byl Ježíš. A my ti, Pane, děkujeme nejen za to podobenství, ale především za to, co tím zjevuješ, za tebe, že jsi nám ukázal, jaký je Otec, tak jiný, než jsme my, a přitom tak blízký člověku. Po ničem jiném netoužíme, a tak tě prosíme, dej nám tu milost, abychom se nedívali na sebe, ani na druhé, ani na svoji hříšnost, ale na tebe a skrze tebe na něj. Nechali se fascinovat dobrotou svého Boha a radovali se z toho, že jsme jeho.